To znamená, že to, jak to máme nastavený, potom určuje nějaký level, kam se můžeme dostat. Pokud jsme schopní paradigma změnit, tak jsme schopní změnit výsledek. Děláš nějaký sport. Ty už nepřemýšlíš o tom pohybu. Ty prostě jdeš a automaticky ten pohyb děláš. Ty jako malý dítě nemáš kontrolu nad tím, aby se dokázal rozeznat, co je pravda a co je lež. První věc je, a to je nejdůležitější, jak sám sebe vnímám, jinými slovy, jakou si přisuzuji identitu. U sebe sama musíš vědět, co přesně chceš změnit vnitřně. Čau, tady Jakub a zdravím tě ze Saúdské Arábie. A téma dnešního videa bude o tom, jak postupně změnit svoje starý zažitý paradigmata. To jsou ty, který tě brzdějí, který tě brání v úspěchu. A vyměnit je za nový, lepší, správný paradigmata, který tě budou posouvat kupředu. Jinak, tohoto video je sice skvělý studijní materiál, ale nebude ti k ničemu platný, pokud ty myšlenky nevyužiješ prakticky. To znamená, apeluju na to, aby si šel a opravdu prakticky dělal to, co tady uslyšíš, protože jedině tak můžeš ty svoje starý, zažitý paradigmata vymazat a změnit za nový. Pokud jsi tady novej, tak v první řadě sjeď dolů a dej odběr, ať ti nic neuteče. A taky mi dej vědět, že tě tohleto video baví, to znamená podpoř to lajkem, komentuj, co ti dalo a klidně sdílej s kámošem. Pojďme se pustit do samotného tématu. Pojďme si napřed říct, co to vlastně je paradigma. Paradigma je skupina pohledů a návyků, který máme už hluboce zakořeněný a naprogramovaný v naší podvědomí mysli. A samozřejmě tím pádem kontrolují naše chování. To znamená, podle toho jednáme, aniž bychom si to vůbec uvědomovali. Tak je to pohled na různé události, které se nám v životě staly. Na základě toho jsme nějak reagovali a utvořili si nějakou myšlenku o světě, o ostatních a o věcech. To znamená, že to, jak to máme nastavený, potom určuje nějaký level, kam se můžeme dostat. Například v seznamování muž věří, že se může dostat jenom na nějakou úroveň, tak se tam samozřejmě drží. A když se potom stane, že získá třeba krásnou ženu, tak podvědomě ten vztah bude sabotovat, protože nevěří tomu, že může být tak úspěšný. Tedy jeho paradigma je nastavený jenom na nějakém určitém levelu. Což samozřejmě tomu člověku potom v tom úspěchu brání. Tak je pravda, že máme různý paradigmata pro různé oblasti našeho života. To znamená, můžeme mít jiný paradigma pro náš osobní život, milostný život, práci, finance, cokoliv dalšího. Což se samozřejmě výrazně může měnit. Proto můžeš vidět, že někdo, kdo je úspěšný v jedné oblasti, třeba sám sebe zanedbává v jiný, ačkoliv má všechny předpoklady pro to, aby úspěšný byl. To znamená, pokud jsme schopní paradigma změnit, tak jsme schopní změnit výsledek. Nicméně teď se půjdeme podívat na to, na základě čeho vůbec paradigma vzniká. Abychom dobře porozuměli tomu, kde vznikají paradigmata a co je určuje, tak je ještě třeba znát rozdíl mezi vědomou a nevědomou myslí. Vědomá mysl je schopnost myslet, tedy dělat rozhodnutí. Nevědomá mysl je značná část naší mozkové aktivity, která má sice za následek nějaké jednání, chování, ale častokrát o ní ani nevíme, nebo si ji neuvědomujeme, nebo ji děláme zautomatizovaně. Příklad. Děláš nějaký sport. Ty už nepřemýšlíš o tom pohybu. Ty prostě jdeš a automaticky ten pohyb děláš. Stejně tak nepřemýšlím o tom, že mám chodit, zároveň dýchat, zároveň přemýšlet nad tím, že mi buší srdce. Automaticky to tělo funguje, nepřemýšlím nad tím. Jdu a zároveň dejchám. Další příklad může být, řídíš auto. Taky nepřemýšlíš nad tím, děláš to automaticky. To znamená, to je nevědomá mysl. Teďka jakým způsobem tedy vznikají paradigmata? No úplně v první řadě vznikají na základě toho, jaký návyky jsme získali už od mala, už jako malí děti. Taky na základě toho, co nám bylo řečeno. Ty jako malý dítě nemáš kontrolu nad tím, aby se dokázal rozeznat, co je pravda a co je lež. To znamená, jinými slovy, jako dítě věříš čemukoliv, co ti nějaká autorita řekne. Někdy bohužel tomu potom věří i dospělí. Na základě tohohle toho, potom samozřejmě si utváříš nějakou představu, prvotní představu o světě. Další potom samozřejmě na základě prožitých zážitků. To znamená, tím jak člověk roste, jak dospívá, jak nějakým způsobem objevuje svět, tak zažívá nějaký zážitky. A je úplně jedno, jestli jsou dobrý nebo špatný, to není podstatný. A právě na základě těchto zážitků si vytváříš nějaký paradigmata. Potom dál samozřejmě, když vyrosteš, tak hodně na základě toho, kým se obklopíš, to znamená tvůj sociální okruh.
Vezmi si, že je velmi důležitý být si vědomý toho, kým jsem obklopený, protože samozřejmě ty lidi, ať chci nebo nechci, mě nějakým způsobem ovlivňují jejich názory, jejich přístup k životu. Dál potom to stejný je, jaký informace sleduješ. To znamená, sleduješ informace, které jsou negativní, kde si utvrzuješ tom, že něco nejde v životě, něco nefunguje, všechno je špatně, celý svět je špatně, nebo sleduješ informace, které jsou naopak pozitivní, poznášející, kdy vidíš možnosti a příležitosti. Baví tě víc babrat se v nějakých drbech a neštěstí, nebo se radši vzděláváš třeba v rámci Dynamic Education. Tohle to jsou všechno věci a způsoby, kdy my si určujeme a kdy vznikají naše paradigmata. A samozřejmě, čím jsme starší, tak tím ty paradigmata na základě těch prožitých zkušeností, které se často opakují a my si znova potvrzujeme, že tak to ale musí být, tak častokrát samozřejmě ty paradigmata jsou silnější a silnější a víc zakořeněný. Jinými slovy, čím je člověk starší, tak tím má ty paradigmata častokrát, aspoň ve většině případů, ještě pevnějš stanovený, ještě pevnějš, ještě hloubš zakořeněný. Dobře, a co tedy určuje moje paradigmata dneska? Jsou to takové tři hlavní věci. V první řadě, jak sám sebe vnímám. To znamená, jakou sám sobě přisuzuju identitu. Pokud si budeš říkat, jsem neúspěšný, s holkama mi to nejde, za nic nestojím, tak sám sobě přisuzuješ identitu neúspěšného, nechtěného člověka. To znamená, budeš posilovat tohleto svoje nezdravé paradigma. Další druhá věc je, čemu věřím ve spojení se svojí situací. To znamená, chceš něco změnit. Řekněme, chceš se naučit seznamovat a vytvořit si super vztah. Nicméně, pokud s touhletou situací budeš věřit tomu, že seznamování je hrozně obtížný a je možná jenom pro nějakou hrstku vyvolených, nebo že všechny krásné holky jsou zabraný, nebo že všechny krásné holky jsou falešný, já nevím co, tak zase svoje paradigma, který je negativní a který tě samozřejmě drží dole, bude v tomhle tom ještě posilovat. Takže to je druhá věc. No a třetí věc je jasná. Na co celý den myslím? Myšlenky, ať už jsou jakýkoliv, tak zásadně určují moje paradigma a zároveň ho posilují. To znamená, pokud celý den myslím na negativní věci, hledám všechny možné důvody, proč si to potvrdit. Všímám si samozřejmě na základě selektivního fokusu, si všímám všech situací, kde si ještě just můžu potvrdit, že jsem měl pravdu, i když jsem ji třeba neměl, tak v tomhle tom ohledu samozřejmě, anebo samozřejmě ono to je do jisté míry pravda, protože ty vždycky můžeš najít ty negativní věci, ale budu v tomhle tom ohledu hledat ty negativní věci, no tak samozřejmě budu myslet na to, že je všechno špatně a budu si to přitahovat. To znamená, stanu se tím, na co celý den myslím. Takže ještě jednou rekapitulace. Jaký jsou tři hlavní věci, na základě čeho ty paradigmata vznikají, určují se a máš dneska. Tři věci, které se dají změnit. První věc je, a to je nejdůležitější, jak sám sebe vnímám, jinými slovy, jakou si přisuzuji identitu. Druhá věc je, čemu věřím ve spojitosti s tím, na čem chci pracovat. A třetí věc je, jak už jsem říkal, na co celý den myslím. V tuhle chvíli už chápeš, jakým způsobem paradigmata vznikají. A teď se budeme podívat na to, jak je tedy začít přesně měnit. Přesunuli jsme se na klidnější místo a teď bych ti doporučoval věnovat mi opravdu plnou pozornost. Protože to je ta hlavní část videa, na kterou si čekal. Já mám tady dokonce k tomu poznámky, protože si myslím, že je opravdu důležitý nevynechat vůbec nic. Tobě bych možná doporučil udělat to stejný, to znamená klidně si to sepsat, klidně si s tou udělat poznámky, pokud teďka nemůžeš, v pohodě. Sleduj samotný video a pak se k němu stejně postupně zpětně vracej. Takže pojďme na to. Jak mohu začít měnit svá paradigmata? V zásadě, změna zažitého paradigmatu vyžaduje změnu v naprogramování naší nevědomé mysli. To je potřeba si uvědomit. To znamená, aby my jsme mohli zažít tu změnu samotnou, tak musíme začít v naší nevědomé mysli. O tom, co je nevědomá mysl, jsme se už bavili. Změnu toho, jak se v rámci toho paradigmatu vnímám sám sebe, tedy kdo jsem, svý vlastní identity. Tady je zajímavá věc, že na to, abych změnil své paradigma, tak musím změnit pohled ve svý nevědomé mysli. A na to, abych to udělal, tak si to paradoxně napřed musím uvědomit. Dále, změnou toho, čemu v dané oblasti věřím. To znamená, na základě toho změny svýho jednání a na základě toho změny svých návyků. To znamená, bavili jsme se o tom, že v každé oblasti mám nějaký paradigma, čemu věřím. V souvislosti i se sebou samým. To znamená, že já musím začít měnit to, čemu věřím. Na základě toho začnu měnit svoje chování,
jednání. A na základě toho začnu měnit svoje návyky, které jsou výsledkem mýho opakovaného jednání, opakovaného chování. Díky tomu všemu změním svoje základní nastavení, tedy emoce a vnímání, které mám spjatý s tou danou oblastí. To znamená, jakmile tohle to všechno zvládnu, tak jsem schopný změnit základní vnímání s tou danou oblastí a samozřejmě tím pádem emoce, který k tomu mám. To znamená, pokud jsem doteďka měl negativní emoce, uváděl jsem příklady, připadám si nedostatečný, všechny krásné holky jsou zabraný, já nevím, kde si, co si, tak pokud já změním tu základní emoci vůči tomu, tak jsem schopný potom změnit svoje celý paradigma. Jak tedy prakticky na to? Jsou takový tři hlavní kroky, kterých je třeba se držet. Krok číslo 1. Přesně si definuj, jaká negativní paradigmata máš. Tohle to je absolutně nejdůležitější a tam to všechno začíná. To znamená, zeptej se sám sebe, odpověď si na to, jaký jsou konkrétní tvoje limitující přesvědčení. Přesně detailně. Určí si to v jednotlivých oblastech, ale hlavně v těch oblastech, ve kterých se chceš nejvíc změnit, tedy v oblastech, které tě nejvíc trápí. U sebe sama musíš vědět, co přesně chceš změnit vnitřně. Klidně si je sepiš. To bych doporučoval opravdu si sednout a sepsat si v té oblasti, co jsou ty moje negativní paradigmata, co je to, co mě nejvíc trápí a co je to, co bych nejvíc u sebe vnitřně chtěl změnit. Říkám vnitřně, protože jakmile to změním vnitřně, tak můžu začít měnit vnější výsledek. Jakmile tohle to mám, nepodcením to, opravdu si to sepíšu, protože jakmile si to sepisu, i ty to víš samozřejmě, co to je, ale jakmile si to sepisuješ, tak přesně a jasně definuješ, co potřebuješ změnit. Protože pokud nedefinuješ, co potřebuješ změnit, tak se trápíš a točíš se v kruhu. Jakmile to máš sepsaný, jakmile tohle máš hotový a definuješ si to, tak krokem číslo 2 je sepiš si změní pro pozitivní paradigmata. Co to tedy znamená? Jak přesně bude vypadat opak toho negativního paradigmatu? Ty už tady víš, jaký jsou negativní, jak přesně bude vypadat opak. Například, místo toho, že si řekneš, tvoje negativní paradigma je, jsem neatraktivní a neúspěšný u žen a nemohu tím pádem mít ani vztah, tak si sepiš, jsem atraktivní, úspěšný muž, o kterého mají ženy zájem a který jednoduše buduje kvalitní vztahy. To je to pozitivní paradigma. Můžeš si vytvořit pozitivní afirmace, který si opakuješ a díky tomu si ještě vizualizuješ to, kde chceš být, jako bys tam už právě teďka byl. Důležitý je ale, aby tyhle ty afirmace byly pozitivní. Aby mohly fungovat, musí být pozitivní. A musí to být tedy to, co chceš, ne to, co nechceš. Příklad, obrovská chyba, kterou chlapi dělají, je ta, že si v podstatě opakují to, co nechtějí. Říkají si, já už nechci být tak zoufalý u holek, já už nechci pořád, aby holky se mnou zamotaly, já už nechci mít ty neskutečné obavy a nejistoty. A tím pořád utvrzují to, co nechtějí. Opakují si ještě víc to, co nechtějí. To znamená, místo toho, ty si sepíšeš to, co chceš. Jakmile si tohleto sepisuješ, tak už vnímej, jaký pocity u toho máš, jak se cítíš líp. Jakmile ty si dáš na papír a sepisuješ si ty pozitivní afirmace, to znamená to, co jsem říkal, třeba jsem úspěšný muž, o kterého ženy mají zájem. Už se to teďka děje, už teďka se to děje. Jsem už úspěšný muž, o kterého ženy mají zájem a který velmi jednoduše buduje kvalitní vztahy. A jakmile si to opakuješ, tak vnímej, jak už se u toho líp cítíš. Musíš tomu znění a vůbec tomuhle projekci musíš opravdu postupně začít vnitřně věřit. To znamená, něco, co se opakuje mnohokrát, tak se stává tím, čemu začneš věřit. Tak tomu bylo i v minulosti. Když jsi mnohokrát opakoval něco negativního, začal si věřit tomu negativnímu. Takže teďka začínáš postupně věřit tomu pozitivnímu, tím, že si to opakuješ. A díky tomu samozřejmě si vytváříš nově to, čemu věříš. A na základě toho si toho taky všímá tvoje tělo. To znamená, chová se podle toho. Takže když se líp cítíš, tak líp vystupuješ. Najednou jdeš víc sebevědomě. Je to z tebe cítit. Lidi tě jinak vnímají. Jinak na tebe reagují. Přitahuješ k sobě lidi, protože najednou se chováš jinak. Něco jiného z tebe vyzařuje. Vyzařuje z tebe daleko lepší energie, než z tebe vyzařovala předtím. Daleko sebejistější. A když tohle to všechno máš, tak krokem číslo 3 je to opravdu budovat silné přesvědčení skrz praxi. To znamená, buduj silné přesvědčení skrz praxi. Co to znamená? Opakuj akci v úspěchu a k úspěchu danou, i když máš strach, i když zrovna se necítíš dobře, i když ti mozek zatím říká, že si nevěří. Protože ty, když si sepíšeš ty pozitivní afirmace, tak stejně, když jdeš
mezi lidi, když jdeš vykonávat nějakou tu činnost, tak ti tam zase naskočí v hlavě ta negace a zase ten mozek se ti bude snažit říkat, že to nedáš, že to nezvládneš. A ty v tuhle chvíli musíš jít i navzdory strachu, nejistotě, tak stejně musíš jít a musíš pevně jít dělat ty věci, o kterých víš, že jsou důležitý. To znamená, opakuješ tu správnou akci k tomu, aby tě to vedlo k úspěchu, i když máš strach. Věř prostě v ten proces. Věř v to, že když něco děláš a věnuješ se tomu, tak ty výsledky přijdou. Tím, že vystoupíš ze své komfortní zóny, protože většina lidí je ve své komfortní zóně. Většina lidí nic nedělá, nic nezmění a zůstávají ve své komfortní zóně. Tím pádem nemůžou dojít k nějaký změně. Když děláš něco, co ostatní nedělají, tak budeš mít pravděpodobně větší úspěch, než mají ostatní. Protože většina lidí nic moc v tomhle tom nedělá. Většina lidí zůstává na místě. Tím, že děláš něco, co ostatní lidi nedělají, a tím pádem vystoupíš ze své komfortní zóny, tím pádem budeš mít větší úspěch, než má většina lidí. Zákonitě. A jakmile vidíš úspěch, jakmile ho vidíš, bum, utvrd se v tom, jo, jsem na správné cestě, ideálně se ho někam zaznamenej. Nejlepší je opravdu zaznamenat si každý, byť malej, drobný úspěch. Protože tím si potvrdíš, že to, co děláš, má smysl. A to, že to má smysl, se tě utvrdí v tom, aby si v tom pokračoval. To znamená, každý drobný úspěch, který si zaznamenám, když si ho zpětně potom projíždím, tak vidím, že to, co dělám, má prostě opravdový smysl. A to je vlastně ten hlavní a poslední krok tomu, aby člověk zůstal na té své cestě. Já jsem v jednom z videí říkal, že i když se zrovna nedaří, tak je dobrý si znova projet ty úspěchy, které už jsem měl. I když jsou to úplně drobné úspěchy. Protože tím co? Já si znova připomínám, že jsem na té správné cestě. Takže ještě jednou. Tři základní kroky. Krok číslo 1. Přesně si definuj, jaká negativní paradigmata máš. Krok číslo 2. Sepiš si znění pro pozitivní paradigmata. A krok číslo 3. Buduj silné přesvědčení skrz praxi. Tohle to je naprosto, naprosto efektivní způsob a prověřený způsob, jak změnit svoje zažitý paradigmata, ty, který tě brzdějí, na nový paradigmata, ty, který tě posouvají. Já doufám, že tě video bavilo. Dej mi to vědět, podpoř to lajkem, komentuj, co ti konkrétně tohleto video dalo, komentuj, jak si ti daří při tvý cestě, sdílej to s kámošem, pokud seš tady novej, tak znovu urguju, odebírej náš kanál a ti nic neuteče. Uvidíme se brzo u dalších videí, díky za pozornost a pokud se se mnou chceš učit daleko víc, než jen takhle skrz videa, tak ti vřele doporučuji, mrkni se dolů do popisku na odkaz na Klub vítězů, což je ta nejlepší komunita, kterou jsem založil, kde tebe a ostatní chlapy beru pod křídla a pravidelně každý týden tě kouču v rámci online coaching callů. A nejenom to, ale máš tam spousta dalších výhod. Tím hlavním cílem Klubu vítězů je, aby ses dostal do pozice muže, který se opravdu změní a který bude mít úspěch jak u žen, tak v životě celkově. Mrkně se dolů. Já se loučím tady ze Saúdské Arábie, těším se na tebe, ať už osobně, nebo online dalších videí a uvidíme se brzo. Tohle byl Jakub z DI. Čus.